Terko, vy jste z herecké rodiny. Byl Shakespeare u vás vždycky na prvním třeba místě, jakoby co se týče dramatičnosti z těch her a toho podsouvání, že to je on vlastně, toho chceš hrát? No, já mám pocit, že to ani nemusel nikdo podsouvat. On opravdu Shakespeare jako při troše zájmu o divadlo vlastně je jako nějakým způsobem důležitý pro herce, pro člověka, ale myslím si, že právě i pro diváka. Myslím, že Shakespeare opravdu, jak o tom říkal pan Hilský, je přesahující jako ta divadelní záležitost. Takže ano, tak nějak se o něm jako od dětství vědělo, ale nebyl jediný, nebyl vytyčován nad ostatní, protože to tak není. On jenom nějakým prazákladem patří do nějaké doby, ale je spousta dalších dramatiků, her, žánru. Takže nebyl nadřazován, ale byl určitě jako neopomíjen a tatínek hrál v Hamletovi Horácia, toho nejlepšího přítele Hamleta, se svým nejlepším přítelem Františkem Němcem. Já jsem vlastně na Hamletovi vyrůstala, protože prostě když nebylo hlídání, tak jsem se chodila dívat, takže já ho viděla třeba v průběhu 6 let třeba 10krát Hamleta. Já to znala úplně z paměti, velmi slavnou inscenaci pana Miroslava Macháčka. V době, kdy postavu, kterou dneska hraju, já hrála paní Jana Hlaváčová, takže pro mě i taková jako tichá čest, že po těch letech, které uběhly, se mohu jako pokoušet přemýšlet jako Gertruda i já. V Shakespeareovských slavnostech vlastně i váš manžel jako režisér, nebojíte se třeba té ponorky? Já vím, že se vás tady na to dneska ptalo mnoho lidí, ale jestli si třeba tu práci taháte potom i domů? Ne, my rozhodně žádnou ponorku nemáme, nás divadlo baví jako průběžně, mě prostě, já se na něj chodím dívat, ptám se na něj, povídám si, zajímám se o jiné inscenace i o jiné lidi. Navíc teda Kuba režíruje něco úplně jiného, já už to narežírované mám na Slovensku českým kolegou Pavlem Kekem a můj slovenský režisér režíruje tady mé české kolegy. Takže my jsme si to úplně prokřížili, já jsem loni jezdila na Slovensku vlastně víc než on v té době, jsem mu zkoušet do Bratislavy a teď to vlastně přivezeme už jako hotovou věc po roce a manžel dělá tady, takže já se ho ptám, že jak zkouší, jak se mu daří, on dělá hodně svými kamarády, že s Marketkou Děrgelovou, s Luckou Štěpánkou, s Romanem Zachem, se kterým jsme zase my tady začínali před asi 22 lety jsme tady hráli. Takže to je spíš takový jako hezký prolínání, ale jako ponorka, já teda žádnou ponorku s divadlem mít nemůžu, to je tak pestrej svět nekonečný, že tam ponorka nehrozí. Bude vůbec nějaký prostor v prázdninách někam vyjet? No jasně, že bude, tak Kubíček to doskouší, že oni mají premiéru 27. června, takže my krásně nám začnou prázdniny a jak říkám, my Hamleta naskoušeného máme, takže já pojedu párkrát na Slovensko a pak přijedeme sem s Komorním kalichem, tady hraju po Čižkovskou věží, ale tak to jsou jako ojedinělé večery, na které zveme, no a ve zbytku si budeme dělat vejlety a jestli někam odjedeme a tak, takže jako vlastně úplně normálně divadelní léto, ano, jako divadelní prázdniny a trochu divadelní léto, tak půl na půl, to je vlastně úplně krásný. Jako já musím dodat, že mě jako divadlo neobtěžuje, pro mě to jako není, že si od něj potřebuji odpočinout, jako zas tak moc nepotřebuju. Mně stačí, že tak jako prořídne, že se trošku nadechnu, ale jinak dobrý. Vy jste velká milovnice Francie, povedou tyto kroky i letos tam někam třeba na jižní břeh? Ne, máme Francii vymyšlenou vlastně s kamarádkou a s dětmi, to už Kubík zkouší, takže ten už bude tady, ale já pojedu vlastně s kamarádkou, která je dokonce překladatelka z francouzštiny a učitelka francouzštiny, takže máme destinaci francouzskou. My jsme spolu studovali už od základky vlastně francouzštinu obě a tam bereme děti, tak to se moc těším. Ale úplně jako adresu vám říkat teda nebudu, jestli nevadí. Ne, to samozřejmě nepotřebuji. Ne, není to jich, jedeme jako do hor vlastně. Já mám strašně ráda hory v létě, takže my jedeme jako k jezeru.